Tak jdeme. Tady někde to bylo, tady jsem někde ten plyn cítil. Někdo, možná tamhle, já nevím, prostě tady někde ten plyn byl. No a tady to je náš měřák na plyn, no tady to prostě někde musí unikat, já nevím, jestli je to tady někde to bude. Já myslím, že ne, já myslím, že to bude ten horní, tenhle ten to bude. No, tenhle ten to bude. Tak to půjde. Tady to je, tenhle to je, na horní. Tohle musíme. Co? Co jsi našel? Jaká bedna? No a co, jak bedna no. Zkusme ji. A já si nepamatuju, že by tady někdy byla. Co to je za bednu? Říkám, z Hornbachu. A co to je? Pergamen. To vypadá jako rukopis z 8. století. Jak to rozbalo? To je divný. Dobré dopoledne. Omlouvám se za narušení začátku hodiny, ale mám pro vás speciální hlášení. V podzemních prostorách naší školy byly nalezeny bělohorské rukopisy z 9. století, jež ustavují Keplera právoplatným vládnoucím hradem zemí koruny české. Na ověření pravosti těchto rukopisů nyní pracují kvalifikovaní specialisté. Zároveň byl svolán kongres všech českých hradů, abychom vyřešili nastalou situaci. Děkuji vám za pochopení, přeji hezké dopoledne.